Ohromný kráter? Toto je pravděpodobně jedna z prvních věcí, kterou geologové na počátku 20. století v domu spatřili. Který je dnes považován za nejstarší místo dopadu největšího meteoritu na světě. Kameny do určité míry mlčí, ale tím, co děláme, se je snažíme přimět mluvit. V největším kráteru světa. V sobotu ve 20:20 na CS Mystery.